Hezký dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítala ve Severočeské galerii výtvarného umění v Litoměřicích v prostoru nové stálé expozice starého umění, která nese název Gotika, umělecká topografie severních Čech 13. a 16. století. Zde stojíme před mapou severních Čech, která ukazuje původy nebo konkrétní lokality našich exponátů. Ta expozice a její nová varianta z loňského roku je právě zaměřená na prezentaci právě těch topografických a nejenom uměleckých souvislostí děl, které se dostaly do sbírek nebo byly zapůjčeny do sbírek Severočeské galerie od roku 1958 a na vzniku té kolekce a na její podobě měl naprosto klíčovou zásluhu první ředitel Severočeské galerie výtvarného umění v Litoměřicích Otakar Votoček. A naše nová expozice se vlastně velmi snaží zdůraznit právě ten charakter a genius locí Severočeské galerie tak, jak byla koncipována v 50. letech a jak byla i připravena a odborně zpracovávána. Dovolte mi, abych vás pozvala do expozice dál. Tak nyní se nalézáme v nových prostorách stále expozice starého umění, umění 13. a 16. století. Zde jednak můžete vidět exponáty, které znáte ze staré expozice a jednak jsou zde i exponáty, které zde uvidíte úplně poprvé. Tahle ta expozice popírá vlastně ten časový narativ vzniku těch uměleckých děl, snaží se je stavit do nových vizuálních a i obsahových souvislostí. V té první části je věnována pozornost, nebo vždycky v každé části je věnována pozornost klíčová, zdůrazněna některému z významných uměleckých děl, zejména první třetiny 16. století, kdy region severozápadních Čech získal skutečně velkou svoji svébytnost a působila tady celá řada řezbářských dílen, anebo sem byly objednávány díla od těch nejvýznamnějších umělců tvořících v období vlády Jagellonských králů, to znamená Vladislava Jagellonského a Ludvíka Jagellonského. My si vybereme tři nejvýznamnější celky, které si důkladněji prohlédneme. Samozřejmě začneme chloubou a perlou Litoměřické galerie, kterým je litoměřický oltář. Slavný litoměřický oltář, který propůjčil jméno nejvýznamnějšímu malíři nebo dílně Jagellonských Čech, pravděpodobnému dvorskému umělci krále Vladislava Jagellonského, tak tento litoměřický oltář, jeho 6 desek, je prezentováno právě v Severočeské galerii výtvarného umění. Jedná se o část christologického pašiového cyklu, to znamená, my se tady díváme na první desku s Kristem na hoře Olivecké, což je vlastně moment agonie nebo modlitby Krista před svým zajetím, kterým se vlastně počínají události svatého týdne a začíná vlastně tedy ten příběh jeho utrpení, jeho fyzického utrpení, který bude ukončen na kříži a bude následovat jeho zmrtvýchvstání. Ten malíř, mistr litoměřického oltáře, působil tedy pravděpodobně v Praze na samotném začátku 16. století. Jak jsem říkala, pojmenování získal, literatura moha přisoudila právě podle téhleté velmi významné a rané realizace, která se nalezla v Litoměřicích. První zprávy o tomto oltáři pocházejí ze začátku 17. století. My bohužel nevíme s jistotou, pro který sakrální prostor byl tenhle ten oltář určen. Zdali to byl proboštský kostel svatého Štěpána v Litoměřicích, nebo zdali to byl děkanský kostel všech svatých v Litoměřicích, anebo zdali to byly
lokality. Literatura zvažuje premonstrátský, ženský premonstrátský klášter v Doksanech, odkud je pravděpodobné také, nebo je to jedna z možností, že ty desky se do Litoměřic v 17. století dostaly právě díky prostřednictvím Herolda ze Stoda, který je mohl získat buď na Strahově u pražských premonstrátů, anebo přímo v Doksanech u ženském premonstrátském klášteře. Ten malíř, jehož význam je opakovaně zdůrazňován, asi ho není zcela nutné úplně představovat, tak jeho dílna vycházela z malířských předpokladů nebo výtvarného stylu, který ten malíř získal nejpravděpodobněji v rakouském Podunají, někdy kolem roku 1500. Srovnává se jeho malířský styl s tvorbou Jerga Broje a Rolanda Friaufa staršího. Zároveň bývá předpokládáno, že působil v jižním Německu, v oblasti Švábska, zejména v Augsburgu. A literatura také, i když dnes se ten názor není už tak příliš častý, tak předpokládala, že tenhle ten vedoucí malíř té dílny získal školení i v severní Itálii, že tam působil. Tady na druhé desce, která následuje, nebo my máme sestavené právě v tom chronologickém sledu, jak vlastně pašie Kristovi vlastně pokračují, tak tady následuje oboustranná deska, která zobrazuje Krista před Kajfášem, což je vlastně jeden moment související vlastně s odsouzením Krista právě k jeho a k následnému vykonání tedy té cesty utrpení, křížové cesty. Ta deska, vidíte, je oboustranná, tvořila křídlo toho oltáře. Ten oltář pravděpodobně měl dvě dvojice zavíracích vlastně křídel, které byly na jedné straně právě nesou mariánské výjevy a na druhé straně pašiové. Literatura předpokládá, že šlo o kombinaci vlastně pevných a pohyblivých křídel, a protože vlastně některá ta křídla jsou dnes tedy malovaná pouze z jedné strany a pravděpodobně nebyla rozříznuta, tak se předpokládá, že ty pašiové náměty byly vnější stranou toho křídlového oltáře, a když se ten oltář otevřel, tak tam vlastně mohl věřící vidět výjevy ze života vlastně Kristova dětství a ze života Panny Marie. Vidíme námět navštívení Panny Marie, kdy to znamená, že Panna Maria je vlastně těhotná a setkává se se svojí příbuznou Alžbětou, která v té době očekává narození malého Jana Křtitele. To znamená, že jde o právě výjev vlastně z té druhé strany toho oltářního nástavce, a ta deska je jedna, je oboustranně malovaná, takže vlastně tady je argumentace právě proto, že šlo o ten zavírací křídlový oltář, jehož minimálně dvě nebo čtyři součásti vlastně nám dnes chybí. Dalším výjevem, který nese nebo který zobrazuje litoměřický oltář, je bičování Krista, a vedle opět jednostranná deska s korunováním Krista trním. Tyhle ty výjevy, které vlastně velmi dobře ukazují vlastně ten malířský přístup mistra litoměřického oltáře a jeho dílny, tak ten je viditelný v tom, že vlastně ta konstrukce prostoru a to malířské zpracování vlastně té kompozice je velmi silně podřízeno té figurální složce. To znamená, ten samotný námět, vlastně ten děj, ta dějová složka je tady nesmírně důležitá, a ty jednotlivé figury vlastně ovládají celý ten obrazový prostor, který ovšem je vlastně tady velmi důležitě rámován a konstruován architekturou, i když ta architektura je jednoduchá a vychází právě buď z grafických předloh, nebo možná i částečně z poučení vlastně severoitalskou malbou a grafikou konce 15. a začátku 16. století. Nicméně pro ten
výtvarný styl mistra litoměřického oltáře, to, co je pro něj nesmírně specifické, je právě zpracování, výtvarné zpracování těch jednotlivých figur a zachycení i vlastně díky modelaci světelné a barevné vlastně toho emočního prožitku těch jednotlivých postav a samozřejmě i ta určitá exprese. Samotný námět korunování Krista trním také tady vpravo vidíte, že vychází právě z grafických předloh. Hodně se tady zmiňují, nebo literatura zdůrazňuje, že nešlo o naprosto nějaký jednoduchý přepis právě těch dřevořezů, které v té době byly nesmírně důležité pro ten výtvarný přenos těch kompozičních námětů, ale že docházelo vlastně ke kombinování a komponování na základě těch předloh k novým, nebo nejsou v detailech a v jednotlivých momentech, jsou vlastně individualizovány a nejsou to vlastně jenom nějaké jako jednoduché zopakování podle těch grafických předloh. Ta další deska, která je tady postavená vlastně zase do prostoru, je deskou oboustrannou, která na jedné straně nese výjev adorace dítěte, narození Krista, kde je vidět tedy narozený spasitel, vtělený Bůh do lidské přirozenosti malého dítěte, který je uctíván svojí matkou, panou Marií a svatým Josefem. Zároveň je tady ten velmi půvabný a charakteristický moment velmi výrazného a monumentálního vlastně zpracování těch dvou zvířat, které jsou obligatorní součástí narození. Za tou šedou architekturou vidíme dvojicí pastýřů, to znamená, že vlastně ten výjev je kombinován dokonce se zvěstováním pastýřů. To samotné narození Krista je velmi často je u něj zdůrazňována ještě vlastně jako jedna z hypotéz, která se zmiňuje o výtvarném školení mistra litoměřického oltáře, a to je hypotéza o vlastně dílenské souvislosti, dílenském školení s takzvaným mistrem křivokládského oltáře, to znamená s oltářem, který je dodnes umístěný v hradní kapli na Křivoklátě a který byl vlastně objednán Vladislavem Jagellonským. Takže i tady v té vlastně komplikované situaci hledání těch stylových východisek se předpokládalo, nebo Jaroslav Pešina předpokládal, že mohl mistr litoměřického oltáře získat i školení vlastně v té domácí výtvarné tradici a poté vlastně si získával ještě další školení v oblasti právě rakouského Podunají a případně i jižního Německa či severní Itálie. Poslední dvě desky, které souvisejí s mistrem litoměřického oltáře a pravděpodobně i samotným tedy litoměřickým oltářem, je deska nesení kříže, kde tedy už vlastně probíhá nebo je zobrazena Kristova cesta na Kalvárii. Kristus padá pod křížem, zase je ta kompozice toho obrazu velmi silně podřízena té figurální složce, těm jednotlivým postavám, které jsou vlastně rámovány. Tady je velmi důležitý vlastně i ten moment toho zachycení toho krajinného prospektu a obecně zapojení vlastně krajiny do toho obrazového prostoru, což je právě velmi typické, nebo je to typické pro určitou vrstvu malířství na počátku 16. století. Také právě to zapojování přírodních celků a architektury do kompozice toho obrazu vlastně stál za tím, že literatura považovala a dodnes považuje za mistra litoměřického oltáře za jednoho z nejdůležitějších protagonistů takzvané podunajské školy na našem území. Poslední obraz z celku litoměřického oltáře zobrazuje ukřižování.
Vidíme, že jo, Krista na kříži a doprovodné postavy asistenční figury pod křížem, které jsou, že jo, obligatorně rozděleny na tu na skupinu, že jo, Panny Marie, Jana Evangelisty a Máří Magdaleny. Právě Panna Maria je tady vlastně zborcena bolem a je v takové zvláštní esovce, v takovém zvláštním skurcu, což opět vychází právě z grafik, tentokrát je to grafika Albrechta Dürera, kde se objevuje právě tenhle ten motiv. Zároveň ta druhá skupina vlastně těch Kristových katanů nebo těch negativních postav zobrazených pod křížem, mezi kterými je samozřejmě i figury, které došly že obrácení díky Kristově ukřižování, tak tahle ta zase skupina s tou postavou, která je otočená vlastně bokem a pohlíží na Krista, tak to opět vychází vlastně z grafiky, tentokrát vlastně jednoho z Dürerových následovníků, Hanse Schäufeleina. Mistr litoměřického oltáře patří mezi naprosto vlastně klíčové osobnosti malířství jagellonských Čech a litoměřický oltář, i když bohužel nevíme přesně, odkud pochází a jaká byla přesně jeho podoba, tak je vlastně tím, dalo by se říct, naprosto klíčovým, jedním z nejranějších děl poměrně velkého konvolutu deskových obrazů, které se téhleté dílně připisují. Za pořízením, kdybychom předpokládali pořízení litoměřického oltáře přímo do Litoměřic, tak se vlastně zmiňuje, že tato objednávka v pražské dílně mohla souviset s Janem z Wartenberka, což byl probošt litoměřické kapituly právě na začátku 16. století, a s tím se vlastně pojí i docela důležitá událost nového vysvěcení v roce 1493 probošského kostela svatého Štěpána, kam teoreticky tenhle ten oltář mohl být umístěn, kromě tedy dalších variant. Malířskou osobností, která byla na počátku nebo v první polovině 16. století osobností veskrze velmi důležitou nejenom pro region severozápadních Čech, ale obecně pro i region středních Čech, je osobnost, která se v malbě projevila signaturou IV, kterou vidíme tady na téhleté desce, což je část epitafu, který se nalezl v šovce umělníka. A ten monogramista, který vlastně signoval svá díla těmito dvěma iniciálami, vstoupil do literatury na konci 19. století, kdy se Karel Chytil snažil identifikovat tuhletu malířskou postavu s Janem Vrtilkou z Loun, který působil od konce druhého desetiletí v Praze jako hostinský malíř v rámci malířského bratrstva. Nicméně tahle ta identifikace malíře jménem Jan Vrtilka se bohužel nepodařilo je nějakým dalším způsobem potvrdit v průběhu 20. století a dodnes vlastně nevíme, kdo se pod touhletou signaturou skrývá, nebo vlastně jaká ta dílna, kdo byl tedy vedoucím protagonistou té dílny, která působila pravděpodobně v Lounech, nebo dnešní úvahy ukazují i směrem do Litoměřic. A my zde v Litoměřické galerii máme k vidění tři vlastně klíčová díla od tohoto malíře a jeho dílny. My se tedy díváme na ten slavný epitaf ze šopky umělníka, kde kromě tedy signatury je i datace, kde jsou čitelné první tři číslice, 1, 5, 3 a pravděpodobně 0. Není tedy to jisté, ale pravděpodobně jde tedy o dílo, které vzniklo k roku 1530 a šlo vlastně o část epitafu neznámého rytíře, který zde vlastně klečí a spíná ruce v modlitbě k bolestnému Kristovi, který je tady
zobrazen vlastně s odznaky svého tělesného umučení a vlastně reprezentuje vlastně ten milosrdný soud Krista nad lidmi a ten klečící rytíř tady vlastně vyjadřuje v svoji naději, v účinnost vlastně té spásy svojí duše, která přichází vlastně skrze Krista. Tenhle ten námět tady doprovází ještě velmi, velmi zajímavě, výtvarně zpracovaná postava smrtky, která má v ruce přesýpací hodiny a která samozřejmě je tady určitým mementem mori a ukazujícím vlastně na relativitu, že jo, lidského bytí. Ten samotný malíř, mistr IV a jeho dílna, ten malířský styl, který byl velmi, velmi úspěšný a byl velmi módní, se objevuje v severozápadních Čechách někdy kolem roku 1520, poté, co získal umělecké školení v dílně Lukase Cranacha staršího v saském Wittenbergu, a protože i samotné dílo, že Lukase Cranacha staršího bylo v té době, patřilo mezi to velmi atraktivní a důležité a hodné opakování a následování, tak vlastně mistr IV vytvořil skutečně velmi vlastně úspěšné dílenské prostředí v severozápadních Čechách, kde vlastně tu úspěšnost samozřejmě ta byla způsobena nejenom tím, že to byl opravdu šikovný malíř a jeho malby jsou kvalitní výtvarně, ale tím, že vlastně zachoval nebo velmi jenom částečně individualizoval vlastně ten malířský styl, který byl obvyklý, který se naučil v dílně Lukase Cranacha staršího. Ta deska s rytířem má i zadní stranu. Na zadní straně je prezentován trůn milosti, to znamená zobrazení Nejsvětější Trojice v podobě takzvaného trůnu milosti, kde je zobrazen Bůh Otec, který vlastně nabízí věřícímu samotného vlastně ukřižovaného svého syna Ježíše Krista. A ten obraz je vlastně v obou dvou svých stranách komplementární a vlastně vyjadřuje už tu zmíněnou vlastně víru ve spásu lidské duše skrze Krista ukřižovaného a skrze trojjediného Boha. Ten donátor nebo přímo ta identifikace toho rytíře není dodnes zcela zřejmá. Existuje na to několik variant, buď že je to Václav Šaškovský z Bířkova, anebo další recentní hypotéza je, že se pod tím rytířem skrývá vlastně podoba Jaroslava Hasištejnského z Lobkovic, který vlastně zemřel v roce 1529 dalo by se to vlastně časově spojit se vznikem tohoto obrazu. V expozici Severočeské galerie nalezneme ještě jedno z pozdních děl mistra IV a jeho dílny, a to je tenhle ten monumentální obraz Stětí svaté Kateřiny, který není signován, ale je tady datace právě k roku 1544. Ta deska byla nalezena Vincencem Lukšem na konci 19. století v děkanském kostele Všech svatých v Litoměřicích a jde velmi pravděpodobně tedy o objednávku, která z dílny mistra IV vlastně zůstala na svém původním určení vlastně od té půlky 16. století. Svatá Kateřina je tady zobrazena během svého martýria, kdy se tedy její trýznitel jí chystá setnout mečem. Podle zlaté legendy tomuto aktu bylo zabráněno vlastně zázrakem. Ta světice byla dříve vlastně lámaná v kole, což je její atribut, a potom až následně právě, když to mučení nebylo dokonáno, byla právě sťata. Ta obrazová scéna je doplněna
těmi učenci stojícími za zítkou, kteří spolu živě diskutují a vlastně upozorňují na moment vlastně té disputace se svatou Kateřinou, která dokázala je svojí inteligencí, nejenom tedy svojí krásou, ale i inteligencí přesvědčit vlastně o existenci a víře v Krista. Ta samotná kompozice vychází opět vlastně z grafických předloh Lukase Cranacha staršího. Dá se předpokládat, že mistr Ive byl v kontaktu s dílnou Lukase Cranacha i vlastně kontinuálně i následně po svém odchodu vlastně z Wittenbergu, protože se vlastně vrací těmi kompozicemi neustále vlastně i do mladší tvorby Cranachové dílny. A vlastně velmi kompozičně blízký obraz bychom našli v Národní galerii, kde je vlastně Stětí svaté Barbory, které je vlastně kompozičně velmi příbuzné a pochází z cisterciáckého kláštera v Oseku. My v galerii prezentujeme ještě jeden obraz, který je spojen s mistrem Ive, a to je tahle ta oboustranná deska. Na jedné straně je svatý Zikmund a na druhé straně je čtveřice světic. Je to křídlo takzvaného litoměřického oltáře. K tomuto oboustrannému křídlu opět existuje vlastně druhé křídlo, které je ve sbírkách Národní galerie. A co je kromě teda identifikace těchto čtyřech světic, kde je svatá Voršila nahoře, svatá Anežka Římská, svatá Apoléna a svatá Kristýna, právě čtveřice těchto světic z neznámého tedy celku, který velmi pravděpodobně byl určen do Litoměřic, jak nese tedy přímo tedy jeho pojmenování, ale bohužel neznáme ten sakrální prostor, pro který byl oltář určen. A co je důležité, že jde vlastně o dodnes vlastně nejstarší dochovanou práci mistra Ive a z toho také vlastně můžeme předpokládat, že vlastně od toho roku 1520 nebo zhruba od 20. let 16. století právě ta dílna v severozápadních Čechách působila. Tady asi na té nejranější práci z tohoto konvolutu mistra Ive velmi dobře, speciálně v těch jednotlivých tvářích těch světic můžeme vidět vlastně tu určitou závislost nebo tu snahu vlastně co nejblíže tím malířským stylem právě Lukasi Cranachu staršímu z jehož dílny mistr Ive přišel. Možné říct, že dílna mistra Ive působila tedy pravděpodobně v Litoměřicích nebo v Lounech až do poloviny 16. století. A co je velmi zajímavé, že ten velký soubor, který je dnes dochován, čítá takřka na 30 malířských děl. A vlastně nemáme nikde jedinou indici, že by vlastně tahle ta malířská dílna byla propojená někdy se sochařským médiem, což v té době bylo nesmírně obvyklé. A možná se tím vlastně potvrzuje i to, co známe z dílny Lukase Cranacha staršího, kde ta vlastně výjimečnost toho výtvarného projevu byla právě spojená s malbou a oltáře, které by zahrnovaly i sochařskou výbavu, vznikaly naprosto výjimečně. Jednou z dominant Severočeské galerie, její stále expozice, je Archa ze Štětí, což je křídlový oltářní nástavec, který zde vidíte i se svojí vlastně původní autentickou predelou, to je ta spodní část. Uprostřed té predely je výjev poslední večeře Ježíše Krista. Na základě těch pantů my víme, že ta archa měla zavírací, že ta část predely vlastně měla zavírací křídla. Stejně tak jako ten velký oltářní nástavec, který vlastně v té ústřední části nese výjev
takzvaného trůnu milosti, kde je zobrazen Bůh Otec s mrtvým Kristem, kterého drží v náručí, a po stranách jsou čtyři anděle, kteří nesou nástroje Kristova umučení. To téma Nejsvětější Trojice je vlastně doplněné samozřejmě o tu třetí bytost, která do Nejsvětější Trojice patří, a tím je Duch Svatý, který je tady vlastně taky viditelný. Křídla tohoto oltáře, která jsou pohyblivá a která jsou vlastně zpracována vizuálně z obou dvou stran, tak na té vnitřní straně nesou výjevy stvoření Evy a na druhé straně křtu Krista. Když se pozorně vlastně zadíváme na tenhle ten oltář, tak si všimneme, že je vlastně rozdílu ve výtvarném pojetí té střední části a těch ostatních částí, že ta střední část výrazně vlastně svojí výtvarnou kvalitou a svojí erudicí překračuje vlastně ty zbývající části a i samotnou tu oltářní architekturu. Je to doklad toho, že samozřejmě takovéto oltáře vznikaly v dílenském prostředí, kde byl jeden odpovědný vlastně hlavní mistr. Tady vlastně nese označení tenhle ten anonymní sochař a jeho dílna právě po původu tohoto oltáře. Jeho jméno, tedy pomocné jméno označení, je mistr oltáře ze Štětí. A tenhle ústřední relief, který je opravdu jako velmi, velmi kvalitním výtvarným řezbářským zpracováním, který odpovídá realizaci podle grafického listu Albrechta Dürera z roku 1511, který, dalo by se říct, jako velmi věrně se snaží vlastně kopírovat právě tu předlohu Albrechta Dürera. Na rozdíl od toho vlastně ty dvě boční křídla, tam ta jistota vlastně těch předloh už není tak zřejmá, ale nejblíže mají vlastně tyhle ty výjevy potom k následovníkům právě Albrechta Dürera a nacházíme velmi důležité vlastně odkazy ke grafice Hanse Schäufeleina. Ten sochař nebo ta dílna mistra oltáře ze Štětí velmi často spolupracovala s dalším anonymem, kterého bohužel také neznáme jménem a nese pojmenování mistr Slavětínského oltáře, a byl to jeden vlastně z velmi důležitých vlastně malířů nebo majitelů vlastně malířské dílny, která realizovala velkou část oltářních nástavců právě v severozápadních Čechách od 30. let 16. století. Tahle ta archa v rámci, právě my dodnes nevíme, jak vlastně ten řezbář s tím malířem spolupracoval, zdali měli jednu dílnu, anebo zda se potkávali jenom u konkrétních objednávek. Každopádně, co se týká zatím tedy těch dvou oddělených hypotetických dílenských prostředí, tak předpokládáme, že vlastně dílna sídlila pravděpodobně v Litoměřicích, protože těch zakázek vlastně do okruhu Litoměřic byla celá řada, ale samozřejmě i dál v severozápadních Čechách nalezneme, i přímo v Krušných horách nalezneme celou řadu realizací právě menších oltářních nástavců. My dokážeme vlastně sledovat, pro jakou vlastně objednavatelskou škálu tahle ta dílna nebo dílny měly. Tady v případě archy ze Štětí bohužel nevíme, kdo byl přímým objednavatelem. Ten objednavatelský štítek je dnes bohužel smazána ty barevné vrstvy, které by nám dovolily tu identifikaci, a ani vlastně u těch ostatních, až na vlastně jeden oltář v Lipkovicích, který objednával cisterciácký klášter v Oseku, a potom také vlastně archa z Doksan z premonstrátského kláštera, nebo který byl objednán, archa, která byla objednána do premonstrátského kláštera v Doksanech, tak vlastně tady my jenom máme naznačenou tu část té klientely, která objednávala v téhleté velmi produktivní a úspěšné dílně.
ta spolupráce s malířem jménem mistra Slavětínského oltáře, tak to můžeme sledovat v Severočeské galerii ještě na jedné realizaci, a tou je oltářní archa s Nikou. Oltářní archa s Nikou vznikla do ne zcela s jistotou určeného vlastně původního sakrálního prostoru. Buď pochází z Litoměřic, anebo se v literatuře objevila i hypotéza, že pochází z Černěvse. A tenhle ten křídlový oltář byl vlastně jedním z prvních, byla to jedna z prvních akvizic diecézního muzea v Litoměřicích, kam získával vlastně předměty, které ztratily svoji původní funkci v rámci sakrálních prostor. Vincenc Lukš, co by zakladatel a vlastně první kolektor diecézního muzea v Litoměřicích. Tady na té arše vidíte dvojici andělů, kteří vlastně přidržují svatostánek, přidržují vlastně dnes prázdný prostor pro umístění konsekrované hostie. Ten prostor pro to umístění konsekrované hostie vlastně byl tvořen nějakým hlubším prostorem, který byl buď přímo ve zdi kostela, anebo byl tvořil nějakou dřevěnou schránu, kam vlastně konsekrovaná hostie, to znamená vlastně proměněné tělo a krev páně, vlastně byla umístována. A ze zadní strany právě tahle ten prázdný prostor má dokonce vlastně lišty, do kterých byl vlastně zasunována deska, která umožňovala buď tedy tu nejsvětější svátost vidět, a nebo vlastně omezovala pohled na ní právě tím zavřením. Tenhle ten typ archy křídlového oltáře je považován za vlastně doklad objednavatelské činnosti utrakfistické konfese, která tady samozřejmě i v Litoměřicích nebo obecně na Litoměřicku v severozápadních Čechách, ale v královských městech, tomu bylo tak v jagellonské době a v první půlce 16. století velmi často. Právě přítomnost vlastně téhleté konfese pod obojí, a je to tedy jeden z naprosto výjimečných příkladů právě doložení vlastně jejich objednavatelské aktivity. Bohužel nevíme přesně, o který tedy chrámový komplex šlo. Ten sochař, který je tedy určen vlastně jako z dílenského prostředí právě tedy toho mistra oltáře ze Štětí, tím vlastně jako dokládá vlastně svoji poměrně širokou škálu vlastně toho objednavatelského spektra. Zmiňovala jsem kláštery, tady vlastně je to pravděpodobně některý z městských kostelů v Litoměřicích nebo přímo v okolí. A i právě na tomhletom oltáři můžeme vidět vlastně spolupráci teda toho sochařského média, sochařského celku s malířem. Ty dvě desky, na jedné desce vidíte svatého Václava, na druhé svatého Víta, jsou připisovány právě dílně mistra Slavětínského oltáře, který je pojmenován právě po jedné z nejslavnějších jeho realizacích právě ve Slavětíně Ulom, kde se objevuje právě i vlastně obdobné schéma andělů, kteří přidržují svatostánek. Zajímavé je, a speciálně na tomhletom oltáři je to velmi dobře vidět, že o vlastně nějakém těsnějším propojením nebo o záměru té vzájemné spolupráce mezi malířem a sochařem tady skutečně můžeme hovořit, jak dokládají nepochybně vlastně příbuzné obličejové typy, které vlastně nacházíme jak v tom sochařském médiu, tak v médiu malířském. Ten provoz
dílen nebo jedné dílny, kterou velmi pravděpodobně můžeme situovat vlastně do Litoměřic, tak její činnost vlastně zaznamenáváme někdy od 20. let 16. století a její činnost pravděpodobně ustává někdy právě ve 40. letech před polovinou století 16. a je to vlastně jeden z nejvýznamnějších dokladů právě velmi specifického vlastně výtvarného a řezbářského provozu, který byl vlastně typický pro severozápadní Čechy, konkrétně pro královské město Litoměřice. Zde asi naše komentovaná prohlídka v tenhle ten moment končí. Já moc děkuju vám všem, kdo nás sledujete, kdo se na nás díváte. Zavření galerie je pro nás samozřejmě velmi strastiplné, ale jsme velmi rádi, že se s vámi, s návštěvníky, můžeme potkávat aspoň tímhletím způsobem a věřím, že se společně setkáme v Severočeské galerii výtvarného umění v Litoměřicích určitě osobně. Děkuji vám za pozornost.